Gratuluju Velké Británii, že se rozhodla v referendu vystoupit z Evropské unie a hlavně blahopřeju Nigelu Faragovi, kolegovi, který dlouhá desetiletí vedl úsilí, aby vyvedl Velkou Británii z chomoutu té socialistické Evropské unie. A bude mi ctí, pokud odteď povedu v České republice kampaň za Czechzit, za to, aby se i Česká republika stala nezávislým státem. A chtěl bych poprosit premiéra Bohuslava Sobotku, aby ani náznakem nepodpořil v Bruselu jakékoliv sankce proti Velké Británii. Přejeme si přece dobré vztahy s Velkou Británií, volné cestování, volné obchodování. A mimochodem, s manželkou jsme si vsadili s kurzem 3,6 k 1, že Británie vystoupí a výtěžek může jít na dobročinnost.